od 14 let políbená Francií, od 16 let, říkám-li to dobře, profesionálně a úspěšně zpívající francouzsky i česky. Držitelka mnoha nominací i cen na poli hudebním zpěvačka Iva Frýlingová je náš dnešní host. A já ti přeju dobré dopoledne. Dobré dopoledne. Já musím říct, že my si tykáme, jako si s některými z branže tykám, protože jsme se viděli ve Stardance a to už je taky let, viď? Ano, to je dlouhá doba. Ten start v té Francii byl rozhodně velkolepý, teda musím říct, velký. A daleko větší a dřív, nebo potom byl velký v Česku, ale větší a dřív v té Francii než v Čechách. Ať už modelky nebo zpěvačky. Já si myslím, že to musí způsobit v tak brzkém věku, že se to nějakým způsobem stane domovem a kořeny, ta Francie. No, tak já mám ještě k tomu francouzskýho dědu vlastně, který se narodil ve Francii, v Béthune, na severu Francie. No a ten nám jako o té Francii hodně vyprávěl, takže já jsem byla taková jako zakoukaná do toho celého příběhu o Paříži a o Edith Piaf a tak dále. Takže později jsem prostě po té Francii toužila, když jsem pak někde viděla konkurs na francouzskou agenturu, tak jsem tam běžela, vybrali mě, díky bohu. No a ocitla jsem se ve Francii. A jestli to ve mně tím pádem zanechalo, asi tím, že mám už nějaký ty kořeny tam, tak asi jo, byla to součást mě v nějakou dobu. Ten kořen je samozřejmě ale genetický, že jo? Ale ve chvíli tam člověk žije, protože tam mít přátele, mluví tím jazykem, zpívá pro ten národ, tak si myslím, že to je jiný druh domoviny, než řekněme genetický kořen toho dědy. Asi je to 9 let, co jsem tam žila, je to dlouhá doba, ale tím, jak teď dlouho žiju v Čechách, tak to asi jako už tak necítím, ale je fakt, že v tu dobu, kdy jsem tam žila, tak to pro mě byl domov, bylo to pro mě, nemohla jsem jako ani přemýšlet nad tím, že budu někdy žít v Čechách. Pro mě to bylo jako, že si vezmu někoho ve Francii, že tam budem prostě spolu žít, že budu mít dítě, že tam umřu, prostě tam budu mít svůj život. Tak to je no. Asi představa domova vlastně možná. Asi jo. Způsobem. Já jsem někde právě četla, že ti o Francii vyprávěl děda, ale netušila jsem, že protože byl Francouz. Jsem si říkala, co jí tak mohl říct, že jí to tam přitáhlo. Kolik ti bylo let, když ti o tom děda vyprávěl? Byla malička? Já si myslím, že to je i docela dobrý téma pro Český rozhlas, protože on vlastně se narodil ve Francii, pak s armádou přišel sem do Čech a potom tady potkal babičku a vzali se a pak se zavřelo tady všechno. A on nemohl odcestovat zpátky domů. A dopisy nám chodily, že jo, roztrhání. Ano, prostě taková ta klasická historka. Takže jako... No klasická úplně. No jako klasická, že v tu dobu to bylo běžný, že se to všechno kontrolovalo, když byl někdo, měl nějaký kořeny nebo něco v cizině. Ano. Takže to pro něj bylo vlastně hrozně těžký. On o tom vyprávěl proto, protože byl smutný nad tím, že nemůže jet domů. Takže proto nám pouštěl francouzský filmy ve francouzštině a tam to všechno. Že tomu začínám rozumět. Emočnímu přesahu, ano. Který tě vlastně dal. No jak ta vazba teda vypadá dnes s tou Francií? Řekla si, že už je to dávno, je řekněme přetrhaná, nebo prostě to nabralo jiný směr, ten život úplně? Život nabral jiný směr, já mám svoji rodinu tady v Čechách a žiju tady už dlouho, ale jako tak přátelé tam mám pořád. Teď teda musím říct, že se mi nezdá Francie jako taková moc bezpečnou zemí, nebo Paříž vůbec vzhledem k událostem poslední doby, co se tam tak nějak stalo. No a když se bavím s mými přáteli a oni mi říkají, tak přijeď do Francie, teď jako můžeš za náma dorazit, už jsme tě dlouho neviděli, tak já říkám, tam teď jako neletím, teď tam se jako furt něco děje. Oni, prosím tě, tady sedíme v kavárnách, jsme úplně v pohodě, vůbec nic neví. Že oni jsou taky pohodáři, že jako asi, kdyby padal meteorit, tak oni jsou v klidu, takže fakt nevím. Protože si spolu budeme v následujících ještě dnešním celém blízkém setkání nějakým způsobem povídat i o tvém návratu na hudební scénu teď, myslím po jako velké první etapě mateřství, to je poporodní, tak ještě chci zůstat u návratu potom toho do Čech, tedy když už jsi byla opravdu slavná hvězda ve Francii a úspěšná modelka, jaký pak byl ten návrat a přechod sem? Od nuly nebo plynulý, zvláštní? Byl plynulý, byl určitě zvláštní tím, jak jsem byla na nějaký vlně, která tam jakoby měla ten začátek a tady to pak jako pokračovalo v nějakém větším měřítku. Původně jsem sem přijela jenom na týden udělat promo, jak se říká, dát nějaký rozhovory a tak. No a už jsem tady zůstala.
No. Možná v tom mládí jsou ty věci možná o něco jednodušší v tom úplně. Bylo to pro mě tak, že já jsem jako žila tím momentem a tím, co se zrovna děje, a nepřemýšlela jsem nějak do budoucna, takže pro mě to prostě bylo, no tak teď se mě to tady baví, tak tady budu prostě, no. Nemohli jsme nezačít s Evou Frýlingovou, zpěvačkou, naším dnešním hostem Francií, která byla, jak jsme objevili, jejím velkým domovem a domovem jejího dědečka. Ale už jsme zpátky v Čechách pocitově a já ke zpěvačce musím dodat ještě spisovatelka. Kdy se v tobě poprvé objevily i ty touhy jenom nevyjadřovat se hlasem a zvukem a notami, ale i písemně? No tím, že jsem vlastně žila v zemi, kde se mluvilo úplně jiným jazykem a já jsem ze začátku nemluvila francouzsky, měla jsem nějakých pár základů, ale nemluvila jsem. A nebo jsem mluvila anglicky, já jsem tam vlastně chodila na dvojazyčný gympl. A angličtina, francouzština, tohle všechno kolem mě. No a když jsem měla nějaké svoje emoce nebo něco, co jsem chtěla někomu říct, tak jsem neměla komu. No. Takže jsem si vlastně zřídila takový deníček a psala jsem si všechno možné jako do deníčku. A potom jsem těch deníčků měla plný šuplík už jakoby za nějakou dobu. No a tak to mě vlastně naučilo, byla jsem zvyklá si takhle povídat a psát a tím pádem jsem pak měla blíž k tomu vydat, k čemuž asi míříme, nějaký knihy. Ano, k tomu určitě míříme, ale tohle je teda zrovna moc hezká okolnost emoce. Dokdy jsi psala takhle pravidelně deníky? Jen v té Francii nebo ti to ještě vydrželo v Čechách? No, já jsem potom jako občas něco napíšu, víš, že mám třeba nějakou jako myšlenku, jak nějakou básničku nebo něco jako malýho napíšu, ale samozřejmě už není ten čas a není to, už mám jakoby jiný priority. A i povinnosti třeba a radosti. Tím myslím svýho syna. Ano. Ale těch knih je to, prosím tě, 4? Jsou to 3 knihy, plus teda jsem hostovala v jedné knize příběhy vášně, nebo příběhy z vášně. Nebo, že jsi tam jako do toho něco psala. Ano, bylo tam více autorů, takže jsem tam se podílela. Ta první kniha je o modelingu. Ano. To byl tak silný zářez. Já jsem totiž z dálky, ale to je opravdu z dálky, vnímala, že to spíš byla vstupní brána do Francie. Ale víš, jako studovala si tam, pak jsem měla pocit, že jsi tam právě hlavně zpívala. Ano. Což může být jenom vnější věm, samozřejmě. Byl to velký zářez do života, ten modeling, tedy, když jsi o něm napsala knihu? No tak bylo to součást mýho života. Já jsem dělala modeling vlastně asi tak 2-3 roky, než jsem zjistila, že to není jako úplně něco pro mě, ač mi to jakoby šlo v uvozovkách, nebo jako fungovalo to velmi dobře, ale já jsem jako tam postrádala takovou tu duši. Já jsem potřebovala někomu něco sdělit. Bavila mě hudba prostě, bavilo mě psát, že jo. A takže jsem pak začala záhy teda zpívat a teď jsem odbočila od té tvojí otázky. Ne, vlastně odbíráš správně, protože jsem se ptala, do jaké míry to byl jaksi teda silný věm, ten modeling takhle ve Francii nebo vůbec v zahraničí, abys o něm psala, nebo co bylo si výstupem té knihy, toho zážitku, toho modelingu. Jako byly to zajímavé historky, co se kolem mě děly a i co jsem já zažila a ty příběhy těch jednotlivých holek, a protože my jsme tam žili takový modelkovský apartmány, se tomu říká, tam je jako více těch mladých holek, který dělají ten modeling a teď ty tam jako ty jejich příběhy nějakým způsobem vstřebáváš. A no tak mě prostě napadlo, že to musí jako slyšet i ostatní lidi, jestli to nemůžu nechat pro sebe. Zajímá tě, jak je to třeba dneska ve světě modelingu? Sleduješ to ještě od nějakých kamarádek holek? Nebo dneska možná už dcer tvých kamarádek? Jako vím, že už je běžnější jezdit do světa takhle mladá, což mi teda přijde jako trochu teda děsivý, protože mě bylo čerstvých 14. A tenkrát jsem tam byla jako bacha na tu nejmladší, jako, jo, dejte pozor na tu nejmladší. Byla jsem prostě jako opravdu to bylo divný, že jsem tam takhle malá. A teďkon už tam třeba jezdí jako 13-letý holky a je to v podstatě běžná jako záležitost, takže mi to přijde, nevím jako, mi to přijde teda moc. Když máš syna a určitě se k němu dostaneme, ale kdybys měla teda dceru, tak jak bys reagovala, kdyby řekla, mami, je to běžný, je mi 13, jedu. No právě, že no. Jako teďkon je, teda já to možná to trochu chápu v tom, že je dneska lepší doba, co se týče sociálních sítí, co se týče videohovorů, mobily máme, prostě člověk... Kontroly určité. Ano, určitá kontrola nad tím dítětem. Takže mám pocit, že bych tam jako Adámka, kdybych chtěl být někdy, já nevím, model, nevím, tak pustila s tím, že by jsem nad ním měla, že by jsem tam byla třeba s ním, nebo tam dojížděla často, nebo něco, což tenkrát nešlo, že jo, úplně.
Já tak schválně procházím té tvé knihy, jednak je to, myslím, tvůj svět, jak jsme pochopili, a druhá, ta druhá už nás přibližuje někam, kam se zase ty teď hodně přibližuješ. Byla o show businessu, ta druhá kniha. A ty se do ní teď, jak jsem řekla, po mateřské vracíš, řečeno stručně samozřejmě, nebo v kostce. Je jiný ten svět, nebo ho jenom ty jinak vnímáš a nic se v něm nezměnilo? Jak ho začínáš tušit, ten prostor, kam teď otvíráš dveře a o kterém si psala? Jo, to bych ještě chtěla zmínit, což teď v poslední době, když dělám hodně rozhovorů, moc jako neříkám. A chtěla bych jako to trošku říct, že vlastně já nejsem primárně takový ten ukazující se typ, takže pro mě, já ani nemám ráda moc ty slova jako návrat a tak dál. Já prostě, když mám něco zajímavého, co chci jako ukázat lidem, nebo nějakým způsobem jsem třeba teďkon udělala písničku, o čem se budeme asi později bavit, tak se jako by na nějakou chvíli jsem viděla, dělám nějaký rozhovory a pak se zase jako ráda stáhnu, protože si od toho jako ráda odpočinu. A takže tím bych chtěla asi odpovědět na tu otázku, že mě baví jako do tohohle světa jako na chvíli vstoupit, ale musím mít i ten prostor z něho jako vystoupit. A takhle mě to asi baví, no. Mít nějakou rovnováhu mezi tím. Dost tomu rozumím. Ono taky to návratem totiž působí, protože vím, že si svého času jako vědomně vystoupila. Tudíž proto mě to vede ke slovu návrat. Vlastně jinak by to člověk možná tak nevnímal, kdyby to bylo jenom, jakoby, že přišlo těhotenství, porod. Ale mám pocit, že si chtěla z toho světa odejít, z toho show businessu. To znamená, musela se s ním nějak cítit, respektive nějak necítit. A tudíž vlastně teď, teda nepoužijem slovo návrat, ale minimálně zase ty dveře otvíráš toho prostoru, tak mi jde o to, jestli už buď se nebojíš toho, kvůli čemu jsi odcházela, nebo se na něco z toho těšíš, nebo právě to, že budeš ty dveře nezabouchneš a hned si třeba odejdeš. Nebo jak já, si to změnilo? Já myslím, že zase jako odejdu, protože stejně to tak mám i předtím, když jsem vydávala vlastně moji třetí knížku Terapie v noci. Tak jsem to měla stejně, taky všude říkali návrat a já jsem já se nějak nechala a pak jsem si říkala stejně zase odejdu, pak se zase ukážu. A tak to nějak jako proběhlo. Každopádně to, o čem mluvíš, to je pravda. Měla jsem svoji prostě historku, která se mi stala, kvůli který jsem měla pocit, že chci odejít z tohohle světa ještě víc než kdy jindy. Ano, z toho show business. Nezase dojem, že se třeba chtěla odejít. Jo, to jsem se ne... No nic, a takže teď jsem se do toho úplně zamotala. No počkej, nezamotala, právě si nás navnadila na tu historku, kvůli které si chtěla odejít. Kvůli té historce, ano. No protože jsem už cítila vlastně, že nechci být tak jako exponovaná, tak jako, ale proč to vzniklo? Protože já jsem byla těhotná a s mým prvním synem Adámkem a chtěla jsem tak nějak jako, pro mě to byla tak obyčejná a opravdová věc oproti tomu světu, ve kterým jsem vyrůstala, to znamená být nějak veřejně vidět, modeling, prostě zpívání, já nevím, všecko tohle. A chtěla jsem se jako stáhnout a být jako hlavně s Áďou a nějak mě to těhotenství samo k tomu jakoby i tak nějak nutilo, chci říct v uvozovkách. A pak už jako vlastně jsem nechtěla vůbec vycházet ven, protože vždycky, když jsem šla ven, tak mě třeba jsem tam někdo jako poznal a to jsem taky jako nechtěla a vlastně jsem chtěla jako to obyčejnství v tom. No a z toho, to už začalo trošku zavánět jako nějakou takovou sociální fobii, tak jako když mám problém, tak ho řeším. Takže jsem volala kamarádce, jestli by mi s tím nemohl někdo pomoct. No a ona mi říkala, já jsem teda tím myslela nějakýho odborníka, ale ona mě teda poslala k nějaký paní, ježišmarja, která vystudovala ekonomku, udělala si potom nějaký svůj kurz, který se jmenoval Cesta nebo co. No to je jedno, prostě jsem u ní byla, udělala mi nějakou hypnózu nebo co mi to udělala. 2 hodiny jsem tam byla, už byl večer, už jsem byla unavená a pak jsem jako říkala, že už jdu domů a teď jsem jako jela domů a už jsem byla taková, jako že se mi motala hlava a druhý den ráno říkám, že jsme měli jít za tátou a Adámkovi bylo 8 měsíců a říkám mu, ty Honzo, prostě mě, já mám pocit, jak kdyby se měla rozpadnout hlava, mě nějak jako divně a on mi říká, klepou se ti ruce a říkám ne a on, no tak to je dobrý, že ty chlapi vždycky, že? No a já jedu po té dálnici prostě, no a najednou jsem dostala panickou ataku, což teda bylo pěkně hnusný, takže To, to,
i téma, o kterém samozřejmě si i mluvila, povídala. Myslím, že to je pro spoustu služení třeba může být i inspirativní, třeba taková věc, jak ji třeba řešit, nebo jak o ní hovořit. A k tomu se můžeme dostat. A teď jak jsi to vyprávěla? Protože jsi to vyprávěla vlastně logicky poprvé trochu jinak, tak jak si povídáme, myslím, uceleně, tak to skoro vypadá, když to bylo z té hypnózy, nebo co? No já právě, to teda nebylo jenom z toho, jo, ale je to dost možný. Já fakt nevím, spustilo, do dneška. To chci říct. Možná to jako otevřelo nějaký jako dveře, ale zároveň jako já jsem byla novopečená maminka, teď jsem ještě furt jako moderovala jsem nějaký pořad, potom jsem, u nás byla rekonstrukce obrovská, pořád řemeslníci, jak mám ráda jako svoje soukromí nebo svůj klid nikdy, tak nebyl. A teď s tím Adámkem, že jo, a teď do toho prostě tady ta hypnoza, no nějak se to všechno namlelo a bylo toho moc, ono tak se říká, že vlastně panická ataka je přemíra stresu a já bych chtěla tohle téma trošku vlastně jako normalizovat, proto o tom mluvím, protože jsem teď zjistila, že v Čechách má úzkostné poruchy 1,5 milionu lidí, což je hodně, jako. A musí se třeba cítit jako blbě, jak jsem se cítila já, že je to něco trapného, že přece jenom je to stigma jako nějaká psychická jako nemoc, nebo je to ataka, takže je to chvíle nějaká. A chtěla bych, aby se jako lidi v tom cítili, jako, že, je to, že se to prostě stává a aby je ostatní neměli za blázny a že to je prostě v klidu. Jako. A že se z toho dá dobře léčit, což je fajn, že v Čechách to umí jako odborníci tady docela dobře jako vyléčit. Tak nějak se nám přirozeně rozhovor se zpěvačkou Ivou Frýlingovou poskládal tady až do tématu, který samozřejmě média zajímá, takže není úplně z brusu nový, už o panické atace vlastně psali a mluvili, ale ty jsi řekla, že to je dobře, že o tom vlastně chceš informovat a mluvit, hlavně o možnosti toho, jak z toho ven. Tak jak z toho ven, to nepomáhala ani hudba? No tak v tu chvíli, kdy je ta ataka silná, tak oni jsou taky různý intenzity týhle nemoci, ale když je nějakým způsobem silná, tak asi pomůže, mě pomohla jenom jedině medikace na začátku. Potom jsou tady ale skvělý krizový centra, třeba jako RIAPS, který mi pomohlo hodně. Tam je vlastně člověk na 7 dní a pak dochází na jakýsi stacionář taky na 7 dní. Tam mě teda hodně pomohli, tam jsem potkala i úžasnou psycholožku. A můžu být jenom, u toho to se zastavit, být konkrétní, že hodně mi pomohli. Můžeme to zkonkretizovat, co přesně, ať už emočně, nebo opravdu konkrétně nějakým příkladem, co byl ten, mimo tu medikaci, čím ti třeba tady paní psycholožka pomohla? Pomáhá mi tím, že jsme spolu dělali různý relaxace, člověk se musí hodně jako uklidňovat. Potom jsme třeba i uzavírali to téma té hypnózy, jo, jak to zůstalo takový otevřený vlastně, tak jsme to jako spolu dávali dohromady. Pak bylo ve hře, byla ta hypnoza pořád ve hře, je to ano, taky důležitý bod. Je to důležitý bod. To bych teda taky chtěla upozornit, aby jako lidi opravdu šli, když se něco děje ke člověku, který něco takový vystudoval, k nějakému odborníkovi. A ne teda k někomu takovému, jak jsem šla já. To teda byla velká hloupost. A potom třeba jsme si dělali bezpečný znamení, bezpečný místa jsme si představovali. A co třeba máš teda bezpečný znamení nebo bezpečný místa? Já už jsem to zapomněla, protože ono už to je přece jenom jako nějakou dobu, jo, několik let. Jakože třeba, co si, jak je to dlouho, 4 roky, co se to stalo, že jo, malinký. Ale tak, jaký jsem měla nějaký gesto ruky, co už jsem zapomněla. Pak jsem měla nějaký bezpečný místa, no tak já jsem měla nějakou louku, jako, nebo jo, prostě každý chápu, má nějaký... Chápu, příklad, tvoje No a co ještě pomáhá? Potom mi hodně pomohla yoga, to teda jako úžasná věc. Takže to jsem teda každý večer zodpovědně jogovala. Co by ještě tak, co mohlo? No a časem prostě, jo, Jacobsonovy relaxace, to je takový jako stahování svalů, povolování svalů. Tak nějak, no, to je asi všechno. Za jak dlouho můžeš říct, že jsi poprvé, řekněme, cítila jako účinky těchto všech různých metod a přístupů, řekněme, jako stabilněji? To znamená, jsi řekla, jo, jako už vím, jak s tím už to funguje, zabírá. No právě, že nedávno, jako, protože tak jako půl roku zpátky třeba jsem si řekla, jako, že už bezpečně, že už cítím, že už opravdu je jako konec, že už tak nějak vím a kdyby něco znovu přišlo, tak už vím, jak s tím pracovat.
A to jsem jako, na to jsem přišla nedávno. Tak to tady zase možná docela chce i trpělivost. Víš, že jsi neřekla měsíc, za měsíc jste cajk, za půl roku. Ne, je to prostě nějaký já úsek. Jsem furt jako čekala, kdy to bude. Takhle, to nejhorší období, tak to skončilo za nějakých 14 dní, kdy jako nastoupila ta medikace. A potom ale byly ještě takový jako pořád nějaký jako situace nepříjemný a ty starosti s tím a furt se to nějak jako vracelo v nějakých menších formách. A až teda tím pádem po těch 3 letech nebo 4 letech jsem si řekla, že je to jako lepší a že můžu jako už vysadit prášky. No. No a šla jsem do takového sanatoria, kde se o mě jako mohli postarat, protože jako vysazování těch léků taky není žádná sranda. A tam jsem potkala Dominika Turzu, což je DJ Rockstar, se kterým jsme dali později dohromady moji novou písničku Tik Tak. Si představ. No ale si představ, ty to tady úplně vedeš tak hezky přirozeně, že my ti teď nezahrajeme Tik Tak, ale zahrajeme tebe, bude zpívat Iva Freelingová, tvůj známý francouzský hit. A pak si řeknu teda k té novince. Tak asi by si přála, aby ta tvoje nová písnička Tik Tak, kterou jsme nakousli před touhle tvojí písničkou, byla jednou takhle hraná, takhle oblíbená, jako ta, kterou jsme slyšeli, že jo? No, tak jo, ale to se nestane, že jo, tak zase jako, mám reální jako představy o tom všem. Jako, no to, že jak jsi si jistá, že se to nestane? Teď to na začátku, co ty víš? No, tak dobře, tak třeba, já nevím, ale to, jo, takže to, takže Tik Tak a už je videoklip. A je na YouTube. No já jsem ho viděla právě a tam mě zaujal takový jeden moment, kdy vlastně ty stojíš, v určitých momentech té písně stojíš a tančí tvůj stín. To se mi líbilo. Koho to je to dobrý, napadlo? Co? No, je to já jsem z toho byla úplně hotová. A koho napadl tenhle obraz vlastně? No tak Lukáš Hrdý, teda to byl teda režisér klipu a David Schwarz měl takovýhle jako ještě tam zajímavý nápady, to byl vlastně kameraman a stříhač, takže mám jako hroznou radost, že jsme to takhle dali dohromady. Tak já jsem věděla, co chci, jakou chci představu o tom klipu a chtěla jsem, aby to bylo jako temný a aby tam byly takový různý, jako, jak se říká teď, gliče moderně. To, ta počítra musíš takový jako vlastně mžiky zvláštní, že něco vidíš na chvíli, ale pak už to třeba nevidíš, nebo jo, takový trošku, jako, aby byl zvláštní ten klip. Takže potom vlastně kluci vymýšleli, co se tam všechno dá jako filmařsky udělat. Takže to. Myslíš, že to reflektuje naší dobu? Nemyslím jen tento tvůj klip, myslím toto, to, ty gliče, jak jsi říkala, to, že se něco zjeví, zmizí, takový zvláštní druh jako chaosu, reality, nereality. Je to reflexe dnešní doby? Pro mě, já jsem ten klip chtěla takový právě proto, že jsem zažila to období, který jsem zažila, o kterém jsem před chvílí vyprávila a chtěla jsem vlastně ty emoce jako dát do té písničky, což my jako by umělci nebo tak, že se to prostě tak nějak běžně dělá. A chtěla jsem to říct, jaký jsem ty emoce měla a vlastně jsem napsala text a tohle je jakoby i součást, že se to hodí vlastně i vizuálně k tomu textu a k tomu, o čem mluvím. Říkáš, jsem chtěla, aby byl temný, ale si tam převážně až na pár bliků seš tam vlastně v bílé barvě. Taký zvláštní kontrast, podobně jako ten tanec stínu. Mm-hmm. Určitě no, tak tím mi to přijde jako vlastně zajímavý. Je to první klip k nějaké řadě, to znamená, bude album? No, my jsme s Dominikem, jako, my už máme teda hotovou další písničku a ještě s jeho kamarádem, který se říká Dafonik, abych nezapomněla. A potom, takže druhá písnička, ale chceme jet jako po singlech, víš, nechceme už udělat takový to, aby byly jako, že myslím, že už to ani nedělá, ale aby to album vzniklo tím, že prostě bude více singlů, takže máme ještě spoustu nápadů a těšíme se na všechno, co nás čeká. Ale i tak předpokládám, že budou mít nějakou linku, že to bude jako vnitřní album, bych tak řekla, že ty singly budou nějakou linkou propojený, nebo budou úplně single. Jako jo, ale třeba další téma je zase takový jako, no teď zase nevím, jestli se to sem hodí říct, no, jako je Tinder, prostě takový to, jak lidi jsou dneska na sociálních sítích a dejtujou a scházejí se s různýma lidma. Scházení a tak dál. Takže ten je zase o tomhle, jo. Takže ono každá ta písnička je trošku jiná, ale jako všecko je to podobný tím, že tam teda píšu texty, že se teda snažím je hodně rozbabrat.
že si na nich dávám hodně záležet, že je to nějaký moderní zvuk od toho Dominika. A mám pocit, že to z toho, co říkáš, je to reflektování té doby. Už ta slova jsou cizí pro mnoho z nás neběžná, nesrozumitelná ve smyslu, že bychom to praktikovali. Je to něco, co patří generaci době. Jak ti připadá ta dnešní doba, když se na ní díváš? Jako tobě osobně lahodí, nebo tobě osobně nelahodí? Tak mě baví právě proto, že mě třeba baví ty sociální sítě teďkon, protože mě to jako i pomáhá si tak nějak jako s tím hrát a dát do toho nějaký humor. My jsme si třeba s Adámkem udělali TikTok a děláme tam různý jako blbiny a hrozně si to užíváme. A jako vlastně se mi to líbí, protože je to nějaká náplň pro mě a baví mě i koukat na ostatní lidi a prostě je fakt, že bych asi jako... Já rozumím tomu, že to někomu může vadit a rozumím, že tahle doba je jiná a že je třeba těžší, protože se ten život odehrává v podstatě na internetu a že už tam nejsou ty reální kontakty, jako tam byly předtím. Kor teďkon vlastně s celou tou covidovou dobou se to ještě jakoby zvýraznilo. Ale pro mě to není, mě to nevadí proto, protože jsem v podstatě introvert, i když jsem v téhle profesi, tak by to mohlo být pro někoho sporné, ale jsem. Takže mě baví, že vlastně na internetu se člověk může jako objevit, zmizet, to já jako dělám ráda. Takže to, co jsi říkala, že chceš udělat. A pak vlastně zůstane tak jako vstupem klidu už. Výstupem ze show businessu. To mě jako baví vlastně. Proto mě to asi baví ta doba. Mluvili jsme o tvém synovi, o hudbě, o nejnovější hudbě, o Francii. Co znamená rock and roll máma? Rock and roll máma? No. Kde to je napsané, že jsem rock and roll? To si kde slyšela? To jsi ty řekla. To jsem řekla kde? V rozhovoru. Já jsem trochu víc rock and roll, to je a pravda. A já chci vědět, co je rock and roll máma. No. Hele, že jako třeba jako vstanem pozdě, běžíme na poslední chvíli do té školky, zapomenem spoustu věcí, večer prostě třeba Áďa si koupil, nebo takhle, Áďa chtěl DJ pult, my jsme mu koupili DJ pult, teď tam jako jsme měli velkou diskotéku prostě spolu a ještě s nějakým jeho kámošem a prostě já třeba zapomenu, že už je dávno jako čas jít spát a prostě musí přijít manžel a říct mi jako už jako takže jsem tak jako zůstala asi trochu dítětem, já jsem zůstala zaseklá v té době, kdy jsem jako odjela vlastně v těch 14 letech a tak nějak to jako dávám tímhle způsobem, no, takže jsem trošku rock'n'roll, ale snažím se a vždycky si ty chyby uvědomuju a druhý den nechci udělat dobře, ale už třetí den jsem zapomněla baťoch mu donést do školky a dneska zase se ho zapomněla a už jsem z toho úplně, takže tak nějak. Já jsem ráda, že jsi se zmínila o svém manželovi, protože on byl aktivním pilotem, nevím, jestli je ještě aktivním. On nelítal už před koronou. Ale no. Jak je vystudovaným pilotem, ano, nebo ano. Praktikoval to. A tam se vyžaduje velká psychická odolnost. Ano, to je přesně. Takže já si myslím, jestli on není dalším tím bodem, který může pomoci, ať už v panické atace závažné, nebo v jakýchkoliv osobních výstřelcích našich osobností, jestli takový manžel pilot prostě není dobrá opora. Ježíš, teda zase řekla hrozně hezky. Láska prostě vždycky pomůže, to je jasná věc. A Honza je hodně jako klidnej a je úplně pryč z tady toho světa a nikde se nikdy neukázal, ani není na fotce jeho vlastní firmy, protože tam prostě nechce bejt. Takže a to mě na něm hrozně baví. A nejsem pro něj žádná jako Iva Freelingová. Vůbec ani jako občas neví, že někde hraje moje písnička. Jo, to seš ty, aha, já nevím. Takže jako on je pro mě ten bod, ten opravdový svět, ta realita a je to hrozně fajn. Hrozně fajn. Vlastně, kde jste se poznali? Jenom stručně. V letadle nad letadle. Paříží. V nebi nad Paříží, prosím, pěkně. No ale kde jinde by se Iva Freelingová měla seznámit s pilotem? No. Dobře, tak jak se seznám? Jako on řídil to letadlo? Ano, on je kapitán toho 737. A dopravní pilot teda. No a to letadlo řídil, kde jste se poznali? Ano, ano, on ho řídil. On ho řídil, to se musela dostat do kabiny. Já jsem se dostala do kabiny, že on mě tam chtěl. V podstatě oni dostanou takový jako seznam jmen, co tam je za cestující a on mě tam chtěl. Ale ten první měsíc to nevyšlo, protože zrovna byla nějaká bouře něco. A pak mě o měsíc později zase viděl na tom seznamu těch jmen a říkal, že už teď teda fakt mě ta vedoucí kabiny musí přivést. Tak mě přivedla. Tohle je ale moc hezký. A to musel znát tvoje písničky, asi předpokládám. Jo, jako jo, ale není ten člověk, který by to nějak jako řešil, nebo není takový ten primárně
já nevím, sledovač nějakých jako nových trendů nebo lidí z téhle branže, nebo prostě nějak je mu to nějak jako šumák. Vyvažuje ten svět, přesně tak. My máme úplně poslední chviličku na to, abychom se Ivo rozloučili. Takže jenom otázka, ze které se lehce dostaneš, když nebudeš chtít odpovídat, ale ty jsi použila sama ten výraz, když jsem byla těhotná se svým prvním synem. To znamená, že je tu možnost? Já nevím, jestli by to ode mě bylo zrovna zodpovědný po tom všem, co jsem prožila. Ale opravdu, myslím si, že bych se nad tím musela jako fakt vážně zamyslet, jestli by to bylo zodpovědný, protože samozřejmě nechci takový stavy zažívat a předávat nějakou nervozitu na někoho. Prostě to. Takže bych se asi nad tím musela hodně zamyslet. Takže teď nemám odpověď. Dobře, je to úplně přesně akorát tečka našeho povídání. Já ti přeju, abys v žádném případě takové stavy neměla, aby ti bylo dobře, byla si šťastná. Dobře, děkuji moc, mějte se hezky. Naším hostem byla Eva Frýlingová na Dvojce. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.